Legendární stadion na Lapači zase praská ve švech. Vsetín je ve finále a fanoušci cítí šanci. Na první finálový zápas jich přišlo přes 5000, což se stalo od postupu v roce 2017 teprve podruhé. A všichni diváci si atmosféru finálových bojů náležitě užívají. Chodívám pravidelně, protože vlastně mám permanentku z práce, takže střídáme se s chlapama a snažím se podporovat, protože fandím už 30 let. Moji dva synové hráli hokej za Vsetín, takže mám v tom obrovský vztah, jo, miluju vsetínský hokej, takže chodím rád, jo, a když je to vyvrcholně, jak je to teď, tak jsem maximálně nadšený z toho všeho. Právě atmosféra je to, co láká do vsetínského hokejového chrámu i nezaujaté milovníky hokeje. Těm pak už od nástupu hokejistů na led musí běhat mráz po zádech. Posuďte sami. Tak je to neskutečné, hlavně kvůli této atmosféře jsme chodíme, takže je to vecké. Jako dítě jsem tady chodil na extraligu s mojím taťkou a s mojím dědou a zažil jsem ty tituly jako prcek a teď si to užívám jako dospělý. Já jsem tady poprvé, ale normálně chodíme do Zlína, ale je tady lepší atmosféra než ve Zlíně. Tam všichni nadávají a tady je to prostě lepší, je tu všichni pozbuzují, i když prohráváme, takže fajné. Do ochozu ale neproudí jen kotelníci a permanentkáři. Cestu na napěchované tribuny si pravidelně najdou i některé bývalé vsetínské hvězdy. Jiří Hudler, Tomáš Sršeň, Petr Vampola nebo legendární gólman a strůjce 5 extraligových titulů Roman Čechmánek. Tak z tribuny je to vždycky v klidu, není taková euforie tak přímo u toho ledu, ale obecenstvo je fantastické, tak bývalo za nás a pomáhá domácím, jsou vlastně jejich šestým hráčem a je to cítit. Myslím si, že i pro ty hráče je to pozbuzující, než když hraje před prázdným publikem. V sezóně jsem byl párkrát a teď na play-off jsem vlastně už na semifinálovou sérii, byl teďka na finálovou, takže vychutnávám si to jako z tribun, jako fanoušek, že je to trošku jiné. Jo, tak je to příjemný, tady ty fanoušci jsou výborní, takže určitě je to zážitek a je to stejný jak před 20 rokama. Byl jsem tady na Slávii, se podíval, vlastně to bylo taky takový specifický, že jsem ve Slávii působil naposledy a když je čas, mám tady kamarády, spoustu kamarádů, takže když to jde, tak zajedu, popovídáme a zazpomínáme na staré časy. Jinak je ale publikum různorodé. Na Vsetíně faní spousta dívek a žen, na tribunách natrefíte na vysloužilé devadesátníky nebo na rodiny s dětmi, a to včetně těch nejmenších. My jsme věrní fanoušci a chodíme každý hokej, domácí. Že, Robinku, chodíme? Jo. Chodíš taky fandit na Vsetín? Fandíme, že? Komu nejvíc fandíš? Jsme Timu, to je oblíbenec, že? Že jo? Moje mamka tu jezdí často s mým bratrancem, takže přijedeme ještě, samozřejmě. Říkáte si, proč právě na Valašsku hokej pořád tak táhne, i když se tím dlouho nehraje v nejvyšších patrech? To musí být tím, co jsme prožili a co jsme zažili, jo? Protože jinak jako tomu nevidím, jo? Protože pořád vidím ty lidi, co jsme chodívali před těma hodně letama, jo? A oni přiberou zase ty svoje, že děti a známé, protože jinak to není možné, jo? Protože to, co bylo, tak furt ta tradice je obrovská, takže kdyby byla ta extraliga, tak samozřejmě je to pro lidi úplně max, ale musí se hrát dobrý hokej, že? Tak lidé na Valašsku jsou vděční, jsou rádi za ten hokej takový, jaký tady je, že ti hráči, co sem přijdou i odinu, tak prostě každý si to chválí, je to taková rodinná atmosféra, myslím si, že to přetrvává i z našich dob, když my jsme hráli, tak vždycky ten tým byl takový soudržný a že ti všichni hráči, kteří v té kabině byli, tak prostě vždycky táhli za jeden provaz.
Jo, tak tady to mělo kouzlo vždycky, prostě ty fanoušci jsou tady výborní a vidíme, že prostě tady přijde na finále 5000, to na spoustě extraligových zimákách tady to chybí a já si myslím, že tady to bude dál pokračovat a bude to pro dobro tady toho vsetínského hokeje. No a jak fanoušci a bývalí hráči věří svému oblíbenému klubu ve finále proti další tradiční značce Dukle Jihlava? A věřím, že ten golman jejich, co teď chytá vlastně, jo, takže že mu to dneska tak nepůjde, jak mu to šlo včera, takže věřím, že dneska vyhrajem a půjde to dál a zvládnem to. Tak jednoznačně Vsetín. Vsetín. Doufáme v tom. Doufáme. Takže jim fandím, ať to zvládnou. Ať vyhrajou. Těžká série, Jihlava je velice zdatným soupeřem a ukazuje to, že jsou vyspělí. Viktorie naučil hrát velice dobře takticky a mně se jejich vystoupení líbí. Myslím si, že Jihlavu by mohli porazit, mají lepší tým si myslím a pak s tím Kladnem to už by byl takový svátek tady asi. No. Přesně tak. Na vítěze šance ligy čeká v baráži o extraligu Kladno. Má Vsetín šanci proniknout zpátky mezi elitu už letos a navázat na svých 6 mistrovských titulů? Tenhle nejmenší fanoušek o tom má jasno a s ním i spousta dalších. A ukaž, jak fandíš. My se vrátíme, kam patříme. Při pohledu na zaplněný zimák, napěchované tribuny a na oddanost místních příznivců, to žluto-zeleným barvám nelze nepřát. Tak se nechme překvapit, jestli se Vsetín na extraligovou mapu vrátí už letos, anebo zda si bude muset zase minimálně rok počkat.